budeme zabývat měřením času za pomoci kyvadla. Nejprve je důležité si říci, co to vlastně čas je. Jeho definice je to, že se jedná o neprostorové lineární kontinuum a události se v něm stávají ve zřejmě nevratném pořadí. Hlavní otec měření času pomocí kyvadla je Galileo Galilei. Tak, teď si ukážeme pomůcky, které této úloze budeme potřebovat. Takže důležitý je stojan, na který budeme zachycovat závěsné zařízení. V tomto případě budeme používat ryžnou niť s tím, že pedagog ve svém pracovním listě a studenti mají uvedenou ryžnou niť o délce 1,6 metru. My z praktických důvodů si zde ukážeme tedy kratší délku a ta délka je nejdůležitějším údajem, který potřebujeme právě k výpočtu té amplitudy. Pokud si ryžnou niť zavěsíme, tak ještě použijeme závěsné zařízení, aby jsme si tam mohli dát určité hmotné závaží. Jako prvním důležitým krokem v této práci je změření si délky kyvadla a výpočet tedy amplitudy tohoto zařízení. Kyvadlo, nebo tedy délku kyvadla, měříme od středu osy, po které se pohybuje kyvadlo, protože kyvadlo, kdybychom ho roztočili, tak se bude pohybovat v podstatě po kružnici. A takže musíme měřit ze středu osy. Dalším důležitým bodem, ke kterému budeme vlastně měřit, je těžiště toho hmotného bodu. Takže na to musíme být velice přesní. A pedagog může kontrolovat chybu při měření a může také do svých pracovních listů tuto chybu zapisovat. Pokud tuto hodnotu máme zjištěnou, tak můžeme právě vypočítat amplitudu kyvadla. Pí známe, délku známe a tíhové zrychlení pro dané místo také známe. Dalším krokem v této úloze je změření amplitudy za pomoci stopek. Kyvadlo uvedeme do pohybu přibližně do vzdálenosti 10 cm. Poté, kdy se nám kyvadlo vrátí do původní polohy, které jsme vypouštěli, tak zmáčkneme stopky. A po jednom kmitu, kdy se vrátí v podstatě do té stejné původní polohy, budeme považovat, že to je právě ta jedna amplituda. Takže, aby jsme měli co nejpřesnější měření, tak tyto kmity tam a zpět do původní polohy provedeme 10x a zjištěnou hodnotu poté vydělíme 10. Tím získáme příslušnou amplitudu. Aby jsme si ukázali, že opravdu amplituda kyvadla nezávisí na výchylce, můžeme dalším krokem postupovat tak, že vychýlíme kyvadlo z původní polohy od 20 cm a jinak postupujeme jako předcházející úloze. Další částí této práce je uvědomit si, že nezáleží ani na hmotnosti toho tělesa, jak už jsme se zmínili na začátku. Takže můžeme přidat do závěsu další hmotný bod a zvýší tak celkovou hmotnost toho závaží. A opět si změříme 10 kmitů tam a zpátky do té maximální hodnoty a vypočítáme z něho amplitudu. Tato úloha se může použít i například v praktických částech, kdy můžeme změřit se svými studenty jejich tepovou frekvenci za použití právě kyvadla. Musíme si uvědomit, že ale za použití kyvadla nedokážeme pravděpodobně naměřit přesně minutu. Takže si přepočteme naměřený čas v závislosti na ty tepy, které naměří právě studenti, ať už na ruce nebo na krku, a zapíšeme tento údaj.